Ahoj, já jsem Tom a vítám vás u dnešního nového videa. V dnešním videu vám ukážu celkem 9 recenzí na produkty značky Balea. Po posledním videu, kde jsem vám ukazoval mé oblíbené krémy na tělo od značky Balea, se u mě na Instagramu strhla obrovská diskuze o tom, jaké jiné produkty od značky Balea by se měl vyzkoušet. Dával jsem vám tam možnost mi napsat konkrétní produkty, které vám třeba vyhovují nebo sedí, tak aby jsem si potom udělal nějaký výběr pár produktů, které si koupím a následně je otestuju. A tak se i stalo a v dnešním videu vám ukážu, jaké ty produkty za mě jsou, jestli bych vám je doporučil, nedoporučil, tak abyste věděli, jestli to je to správný pro váš typ pleti, nebo po případě, abyste se tomu produktu vyhli. Pokud jste neviděli jedno z těch posledních videí, kde mluvím o tady z těch dvou tělových krémech, tak jenom taková rychlovka. Jeden z nich je s AHA kyselinama a druhý je s niacinamidem. Pokud bych měl říct ty největší rozdíly, tak bych řekl, že po tady tomhle z tom krému je ta pokožka fakt taková jako vyexfoliovaná, krásně se leskne, je taková fakt jako hezčí na pohled a opravdu vám to pomůže, jak kdyby s tou exfoliací a uděláte tu pokožku hezkou. Když to tady tenhle ten krém s niacinamidem mi přijde, že ten jeho největší benefit je to, že ta pokožka po něm je lehce exfoliovaná, ale přijde mi, že je taková jako pevnější a řekl bych až jako sjednocenější. Nevím, jak bych to víc popsal. Každopádně pokud víte, že máte hodně citlivou pokožku a AHA kyseliny obecně moc nedáváte, tak doporučuji koupit tohle. Pokud si myslíte, že vaše pokožka AHA kyseliny na těle zvládne, šel bych raději do tohle z toho a musím říct, že ten je i můj větší oblíbenec. Fakt je to naprosto super a jsem rád, že konečně máme na trhu produkty, které mají v sobě kyseliny i co se týče těla. Ale teď už pojďme na ten výběr produktů, které jsem já vybral na základě vašich recenzí. Ty produkty budu zase a opět řadit podle toho přesně, jak je na tu pleť vrstvím, tak aby i pro vás bylo jednoduchý si to potom zařadit do vaší rutiny. Obrovské množství zpráv mi přišlo na tady tenhle ten odličovací olej od Balea. Já mám takový pocit, že jsem ho už v minulosti zkoušel, ale nebyl jsem si jist. Navíc byl v trošku jiném obalu, tak jsem se rozhodl, že ho znovu vyzkouším a musím říct, že ten olej jako dělá to, co má. Skvěle vám to tu pokožku odlíčí, minimálně vám to odstraní ty nečistoty, které jsou rozpustné díky tukům, ale musím říct, že si žádným způsobem jako neužívám tady ten produkt během jeho používání. Ta vůně mi přijde taková zvláštní, přijde mi to trošičku, jako kdybyste si na obličej dávali nějaký jako slunečnicový olej, zkrátka není to žádný jako zážitek, každopádně za ty peníze to dělá přesně to, co to slibuje. Takže pokud hledáte levnej olejový odličovač pro váš první krok v odličování, tak tenhle ten můžu doporučit. Co je za mě ale naprostá pecka, je tady tenhle ten čistící gel opět od značky Balea, ve kterém jsou obsaženy AHA kyseliny. Jak víte, tak exfoliace je jedna z mých nejoblíbenějších věcí ve skincare. Opravdu mi to s tou pokožkou pomáhá. AHA kyseliny absolutně miluju. Opravdu pokud máte rozšířenější pory, máte akné, nebo chcete trošičku sjednotit texturu pokožky tak, aby ta pokožka vypadala co nejhladší, tak AHA kyseliny jsou naprosto super. Pokud se ale chcete vyhýbat nějakým větším peelingům nebo něčemu trošku víc intenzivnějšímu, tak si myslím, že tady tohle to zařadit do rutiny je naprosto super. Nemusíte to ani používat každý den, ale třeba obden nebo něco takového. Ta exfoliace po tady z tom produktu je tam celkem velká na to, že to je čistič. Já tenhle ten produkt používám tak, že třeba olejovým odličovačem si sundám ty největší nečistoty nebo ty nečistoty rozpustné v tucích a potom následně nanesu tady tenhle ten čistič, kde ho nechám na pokožce působit zhruba stejnou dobu, jako třeba necháváte působit kondicionér. Přijde mi, že to takový jako nejlepší srovnání, co se týče toho času, takže dejme tomu třeba minutku, dvě, ho nechám na tom obličeji trošičku působit a potom ho klasicky smiju. Ta pokožka je po něm krásně vyčištěná, ale zároveň tam cítíte tu jemnou exfoliaci, ke který právě pomáhají ty AHA kyseliny. Je to za mě naprosto super a přijde mi to i takový jako kdyby revoluční produkt, protože mám pocit, že v drogérii nic podobného nenajdete. Produkt, z kterého ale tolik nadšený nejsem, je tady tenhle ten liquid peeling. Upřímně nebyl jsem si ze začátku vůbec jistý, do jakého kroku rutiny ho mám vlastně zařadit. Ten popis toho produktu je takový kdyby neurčitý, každopádně jsem ho používal jako toner. Takže
ve chvíli, kdy jsem tu pokožku měl vyčištěnou, tak jsem potom následně nanášel tady tohle. Co se týče složení tohle z toho produktu, tak když jsem si ho v té drogerii četl, tak jsem si říkal, že to bude skvělý dupe pro tady tenhle toner od Paula's Choice, který mám moc rád. To složení bylo celkem podobný, dokonce i na internetu jsem četl recenze, že to je něco jako právě tady tenhle toner od Paula's Choice. Každopádně, bohužel mě to celkem zklamalo. Ta textura je celkem hodně dost olejová. Ona je olejová i tady u toho toneru, ale není kdyby olejová, takže by vám to vadilo. Zkrátka ten, kdyby olejovej pocit vám za chvilku odejde, když to u tady tohle z toho ten olejovej pocit je takovej, by řekl, fakt jako intenzivní. Musím říct, že ten efekt rozhodně nebyl podobný jako tady tohle ten toner. Tohle to je fakt za mě zázrak, pokud jste to nikdy neskoušeli, musíte to vyzkoušet. Tohle to je takový, jako dělá to tu exfoliaci, ale za mě ten pocit je strašně jako nepříjemný tím, že ten jakdyby mastný pocit na tom obličeji zůstává celkem dlouho. A hlavně mi taky přijde, že kdyby ta hustota toho oleje na tom obličeji je taková, že mám pocit, že po něm už vlastně nemají ty další produkty možnost se vsáknout, protože přes ty velké molekuly tady tohle z toho oleje zkrátka už do té pokožky neprojdou. Takže tenhle ten produkt bych já za sebe asi nedoporučil. Mám tady dva typy sér. Jedny z nich jsou tady tyhle ty ampule, které už jsem v minulosti zkoušel. Měly by mít takový liftingovací efekt. Ty ampule používám ve stejném kroku rutiny, jako používám klasický sérum, takže prostě po vyčištěné, tonizované pokožce nanáším celou jednu tady tuhle tu ampuli na celý obličej a krk. Musím říct, že ten efekt za mě je moc fajn. Udělá vám to fakt takový, jak kdyby rychlej liftingující efekt. Zároveň mi přijde, že tu pokožku jak kdyby rozjasňuje, jak kdyby tam probíhala nějaká jako mikroexfoliace, nebo zkrátka to napumpování té pokožky po tady tomhle tom produktu je fakt za mě moc super. Takže pokud třeba jste nikdy neskoušeli ampule a chcete vyzkoušet něco takového intenzivnějšího pro vaši pleť a chcete vidět, jestli to udělá nějaký rozdíly, tohle z toho moc doporučuji. Mimochodem, všechny ty produkty, které vám tady dneska budu ukazovat, tak jsou zase sepsané všechny dole v popisku pod videem. A zároveň, pokud na těch produktech uvidíte, že tam jsou německý názvy, tak se nelekejte. Já jsem bohužel nesehnal v Česku, v drogériích všechny tady tyhle ty produkty, ale při mé cestě do Drážďan jsem je právě v drogérii DM našel úplně všechny, takže jsem je vzal přímo tam. Každopádně si myslím, že většinu tady těch produktů rozhodně najdete v český DM drogérii anebo na e-shopu. Druhý sérum, které jsem vyzkoušel od značky Balea, je tady tohle s 3% ceramidovým komplexem. Obecně mi přijde, že tady tahle řada Beauty Expert má jako velký potenciál pro to, aby něco reálně dělala, protože jak je trendem vlastně teďka po celém světě, co se týče skincare, tak vlastně přímo vám ukazuje, jak kdyby tu nejhlavnější složku toho daného produktu. V tomhle případě jsou to teda ty ceramidy. Každopádně musím říct, že z tohle z toho produktu jsem zase takový jako na vážkách. Jakože přijde mi fajn, ale není to nic, co by jako jsem si musel koupit znova, pokud tady tenhle ten produkt vypotřebuju. Zkrátka je nějaký jako jiný sérum, který jako má reálný viditelný efekt, si já raději pořídím znovu, než tohle. Navíc tohle opět, a nechápu to, má to za mě i takovou jak kdyby celkem hustou konzistenci. Já vám to zase určitě tady ukážu v nějakým prostředí, abyste to viděli. Je to taková mléčná, hustější konzistence, což si myslím, že pro některé typy pleti, jako mám třeba já, může být klidně ta konzistence i náhradou za hydratační krém. Každopádně tohle to mi nepřijde, že by to tolik hydratovalo. Jaký efekt tam já vidím, je to, že mi to tu pokožku celkem sklidní. Takže například pokud používám nějaký trošku jako tvrdší chemický peeling a použiju tady tohle to sérum, tak mi přijde, že ta pokožka druhý den po probuzení je hned taková jako víc uklidněná, nebo pokud mám nějaký kdyby větší výsev akné, tak to trošičku pomůže tomu, kdyby stáhnout to začervenání a ten zánět. Ale jak říkám, není to nic speciálního, kvůli čemu byste hned do té drogérie museli běžet. Tak a teď nakonec tady mám tady tyhle ty tři krémy na obličej. Upřímně po těch vašich recenzích, které jste mi psali na ten Instagram, tak jsem si říkal, pane bože, já se tak strašně těším, až tady tyhle ty krémy vyzkouším, protože jste mě opravdu vychvalovali až do nebes. A já jsem si říkal, tyjo, tak to je super, pokud mi to bude vyhovovat, tak to bude naprosto dokonalý, že značka Balea, která stojí prostě celkem málo peněz, bude mít konečně nějaký funkční krémy v drogérii. Každopádně, to by jsem nebyl já, aby samozřejmě mi ty krémy nedělaly nějaký specifický problém na mý pleti.
První vám ukážu tady tenhle ten denní krém, který má v sobě 3% peptidů a 1% ektoinu. Upřímně ektoin je pro mě celkem jako neznámá složka, každopádně peptidy si myslím, že ve skincare máme rádi všichni. Pokud bych vám měl říct, jak mi tady tenhle ten krém vyhovoval, tak musím říct, že nic moc. Ta konzistence je taková hutnější, což mě osobně jako u krému moc nevadí. Pokud mi to dělá spletí nějaký efekt, tak jsem s tím naprosto v pohodě. Každopádně tady tenhle ten krém mi přijde, že kdyby mám pocit na té pleti, že mi tam jako sedí a nemůže se vstřebat. Druhý den ráno, když jsem se probudil po použití tohohle z toho krému, tak musím říct, že ten pohled do zrcadla nebyl úplně příjemný. Zkrátka jsem se po něm jako celkem hodně osypal ve smyslu toho, že se mi udělalo celkem hodně takových těch jakby bolavých pupínku. Já osobně už na tady tohle nejsem zvyklý, protože většinou, když si pořizuju nějaký krémy, tak zkrátka už jako vím, co od nich můžu očekávat. A na základě vašich recenzí, tohle to byl super hydratační, kvalitní krém z drogérie. Za mě to bohužel vůbec nedoporučuju. Jedním z důvodů, proč si myslím, že mi tady ten produkt fakt nevyhovuje, je to, že ve svém složení obsahuje kokokaprilát. Což má být látka, která pochází vlastně z kokosů. A jak moc dobře víme, tak například kokosový olej je vysoce komedoní. Nejsem si jistý, jestli tady tahle složka je nějak velmi procentuálně nahoře, co se týče toho, že ucpává pory. Každopádně ten druhý produkt, který má v sobě retinol a bakuchiol, má v sobě tu látku taky a bohužel ten mi dělá to naprosto stejný. Říkal jsem si, jo, tak použiju tohle z toho, uvidíme, jaký to bude efekt. Druhý den jsem se osypal. Tak si říkám, OK, použiju tohle z toho, protože retinol mi většinou na akné celkem dobře pomáhá a ta textura mi přišla taková trošku lepší, než byla u tohle z toho krému. Každopádně tohle z toho mi, kdyby to akné ještě zhoršilo. Takže jsem prostě 2 dny po sobě použil krém, který mi bohužel to akné zhoršoval. Na druhou stranu, tyhle z ty krémy vyzkoušela moje drahá polovička. A té to zase strašně moc vyhovuje. Rychle se jí to vstřebává, hydratuje to, dokonce vidí efekt toho bakuchiolu a retinolu u tohle z toho krému. Takže tady aspoň vidíte, že prostě 100 lidí, 100 chutí. Řekl bych to tak, že pokud nemáte pokožku, která je náchylná na akné, tak to klidně vyzkoušejte. Pokud ale jste jako já, že se prostě osypete po sebe menším produktu, který má v sobě trošičku komedonní látky, tak to raději nezkoušejte. Produkt, který mi ale vyhovoval, je tady tenhle ten Aqua Cream Gel od značky Balea. Tady tenhle ten krém je moc fajn. Hydratuje, je na pokožce velmi lehký a vlastně dělá to, co jsem od ní očekával. Řekl bych, že pokud bych ho měl srovnat s takovou tou aqua řadou, například od Neutrogeny, tak ta Neutrogena mi vyhovuje o trošičku víc. Na druhou stranu ta hodnota toho krému od Neutrogeny je asi minimálně tak 2x větší, jako je tady tohle z toho. Takže to je spíš na vás, abyste si vybrali, kterou tu cenovou kategorii preferujete, ale za mě až na tu celkem vysokou parfumaci, který tady tenhle ten krém má, mi ten krém vyhovoval. Fakt ta pokožka byla hydratovaná, neucpávalo mi ten krém pory a zkrátka dělalo to, co si myslím, že hydratační krém gel má dělat. Fajn. Já musím říct, že značku Balea jsem celkem dlouho přicházel v drogériích. Nepřišlo mi, že by měli něco jako extra zajímavého. Až do té doby, než přišli na trh se značkou Beauty Expert. Tam musím říct, že opravdu některé ty produkty mi přijdou hodně inovativní. A je super, že podobnou produktovou linii v drogérii vůbec máme. Dejte mi schválně dole do komentářů vidět, jestli jste některý z těchto produktů použili. Jestli vám vyhovovali, nevyhovovali, nebo třeba jaké jiné produkty od značky Balea máte rádi, který používáte třeba pravidelně. Moc by mě to zajímalo. Tohle bude už dnešnímu videu všechno. Moc vám děkuji, že jste se na tohle video koukli. Zase budu moc rád, pokud tomuhle tomu videu dáte like, pokud dáte tomuhle tomu kanálu odběr, pokud napíšete nějaký fajn komentář, nebo pokud mě budete sledovat na mém Instagram účtu. To už je k dnešnímu videu fakt všechno. Ještě jednou moc děkuji, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!